prostorách multimediálních sálů krajského úřadu proběhla ve středu již tradiční akce předvánočních dnů Vánoční prodejní výstava. Přestože akce proběhla v čase kolem poledne, i tak se našlo poměrně dost zájemců, kteří si přišli pořídit půvabnou vánoční výzdobu nebo dárek pro své blízké. V nabídce byla celá škála rukodělných předmětů, ať již keramika, proutěné výrobky, textilní či pletené zboží, ale i široká paleta vánočních dekorací z různých dalších materiálů. Prodávané výrobky pocházejí nejčastěji z dílen zařízení sociálních služeb v Libereckém kraji. Příchozí koupí nabízeného zboží podpořili konkrétní zařízení sociálních služeb, které výrobky svých klientů nabízelo. Za peníze utržené z prodeje totiž opět nakoupí potřeby pro další výrobu. Dobře.